Je vais se mettre tout là dans London Euston. To je vlaková stanica a stáďa lidě vlak do Dublinu. Dost velké. Prvýkrát jsem v životě tu na této stanici. Takže stáďa lidě vlak do Dublinu. London, Euston. Takže tu na... Počkaj, jdeme pozrieť, kde to je. Po celom Anglicku ide. Do Manchesteru stáďal ide. Ciao, non è stato.